Léta slibovaná rekonstrukce vlakového nádraží začala. Vlaky už nepřijíždějí na nástupiště, ale na provizorní zastávku na okraji areálu bývalé Tesly. Zásadní opravu projde i nádražní budova, k té přibude i přístavba. První jednání o rekonstrukci nádraží v Rožnově pod Rhoštěm spadají do doby asi před 6 lety. My jsme po celou dobu velmi aktivně s městským architektem přistupovali k této rekonstrukci, byť město samozřejmě vůbec nerealizuje, patří to drahám. Takže jsme nejprve prosazovali zachování drážní budovy, která nám přijde jako důležitý moment příjezdu do města, má také vazbu na historii našeho města, sahá až do jeho lázeňských dob. Město prosadilo také vybudování nových parkovacích míst, krytý přístřešek pro uschování kol a přístup z ulice Zemědělská. Co z projektu bohužel vypadlo kvůli finanční náročnosti, byl podchod. My jsme se s městským architektem v určité fázi pokusili převzít tuhle povinnost na město, ale z časových důvodů a z nižší podpory v zastupitelstvu už to nebylo možné. Během rekonstrukce celého prostoru čekají cestující vlakem změny. Od 8. srpna je zřízeno náhradní nástupiště, právě tady za podchodem u Tesly, u Byly a u čerpací stanice. Prozatím ještě funguje výpravní budova, tudíž si lidé mohou koupit lístek přímo na vlakovém nádraží a je funkční i čekárna. Později bude tedy náhradní čekárna zřízena tady právě u tohoto nástupiště. Od 1. listopadu do 10. prosince pak bude na trati mezi Rožnovem a Valašským Meziříčím výluka a přeprava bude probíhat autobusy. Provoz na železniční trati má být obnoven od poloviny prosince. Rekonstrukce nádraží, nádražní budovy i její přístavba a úpravy okolí za více než 175 milionů korun mají být hotovy do května příštího roku. Hned několik volných pracovních pozic a nabídek zveřejnila v červenci Rožnovská radnice. Mezi jinými hledá i veřejného opatrovníka. Hlavně z toho důvodu, že došlo k nárůstu počtu opatrovanců, což znamená lidí, o které se město stará. A protože v současné době zajišťuje tuhle činnost pouze jedna osoba, potřebujeme posílit tenhle tým, abychom byli schopni uspokojit potřeby všech. Pak vypisujeme další výběrové řízení na pozici právníka. To protože na úřadě chybí zaměstnanec s touto odborností dlouhodobě a město hledá i další pracovníky. V současné době máme na oddělení územního plánování 4 osoby, z toho 2 na konci letošního roku vstupují do důchodového věku. Jedna teda bude odcházet, už víme z určitostí, takže potřebujeme zase doplnit to oddělení, tak abychom prostě zvládali. Požadavky na nové zaměstnance nebo zaměstnankyně a jejich zkušenosti i dovednosti radnice upřesňuje v konkrétních nabídkách. Kolegové, které bychom rádi uvítali v našem týmu, by měli být kreativní, zároveň otevření novým možnostem, hledat nové řešení, hledat jiné způsoby, jak se dají věci plánovat. Pokud se třeba bavíme přímo o kolegovi na odboru kultury, tak tam by ten člověk měl mít samozřejmě k té kultuře nějaký vztah, měl by chtít rozvíjet to město. To se týká zájemců nebo zájemkyní o pozici referenta kultury. Termíny výběrových řízení i konkrétní podmínky najdete na webových stránkách města v sekci Nabídka práce. I v letošním roce jsme se účastnili výzvy Obec přátelská rodině a seniorům. V letošním roce jsme obsadili 3. místo a získali jsme finanční podporu ve výši 250 tisíc korun. Tyto finanční prostředky jsou určeny na neinvestiční akce a budeme je využívat například na podporu závodu všestrannosti mládeže ve spolupráci s městskou policií, nebo na podzim budeme opět organizovat výzvu pěšky do školy, která si klade za prioritu zvýšení bezpečnosti, tak aby rodiče méně vozili děti do školy autem, ale více chodili pěšky a tudíž ten provoz před těma školama nebyl tak velký a nebyl tak nebezpečný. Další aktivitou, kterou budeme podporovat, je podpora neziskových organizací. Jedná se například o setkání pěstounských rodin, dětské běhy a nebo do vybavení komunitního centra Puntík. A poslední aktivitou, kterou bychom chtěli spolupořádat z těchto finančních prostředků, jsou nějaké mezigenerační služby a vazby. Jsou to například plánované společné výlety pro seniory a pro děti. Po 3leté pauze proběhl v přírodním amfiteátru na Horečkách a okolí svátek dřeva.
pořadatelé tak znovu navázali na tradiční událost z dávné minulosti. Ta akce se tady vrátila po spoustě let, protože v minulosti právě tady v tomhle regionu i tady v tomhle prostředí probíhala akce, která se jmenovala Stříbrná pila. A všechno se to točilo právě kolem dřevorubecké soutěže, kolem dřeva, a svátek dřeva je právě takováto akce. Letošní už 8. ročník novodobého svátku dřeva prověřil naplno i kvůli deštivému a chladnému počasí dřevorubce, kteří se utkali v tříkolové soutěži. Jedním z úkolů bylo také kácení kmene na cíl. Kdy vlastně ti dřevorubci mezi sebou soutěží, kdo to hodí na kolik, kdo bude přesněji, že? Má to své parametry, kdy zásek musí být určitou hloubku, je tam takzvaný nedořez, který musí být ponechán po celé délce, no a potom se měří ta vzdálenost do toho koliku. Samozřejmě čím menší číslo od koliku, tím je lepší dřevorubec. A dřevorubci ukázali svou dovednost také při dalších úkolech, jako je výměna lišty a řetězu motorové pily, řezání volně stojícího polena, štípání špalku a zásek sekiry na přesnost. Na co všechno musí člověk myslet, když kácí strom na přesnost? V prvé řadě je to vždycky bezpečnost. Musí si sledovat, kam může zhazovat nebo nemůže zhazovat, jestli mu tam někdo nestojí, a hlavně pořád si hlídat odstupovou cestu. A potom, jestli se trefí nebo netrefí. Myslím si, že je to o zkušenostech a o množství nazazovaných stromů. Když se podíváte na složení týmů, které tady jsou, tak všechno jsou v podstatě kluci v mém věku, případně malinko starší, těch mladých je strašně málo. Netáhne to k tomu, to je prostě úděl doby. Dneska všichni chcou dělat v kanceláři, sedět u počítače a rukama se nikomu dělat nechce. Kromě podívané na ty, kteří to s nářadím a stroji umí, byl pro návštěvníky připraven také další program. Tradičně patří k této akci prezentace lesní a zahradní techniky, pracovních nástrojů a terénních vozů různých značek. Na své si přišli i děti. Na celkem 8 stanovištích po celém areálu soutěžili v různých disciplínách. Na louce bývalého areálu zdraví měli návštěvníci možnost vyzkoušet si jízdu na čtyřkolkách. I přes nepříznivé počasí přilákal letošní svátek dřeva více než 500 návštěvníků.